Čau, čau, zdraví vás Kun, což já vás zdravím opět po dlouhé době u naší série Hunter Story. Teď konec je to 28. díl, asi jakože jo, a vy se samozřejmě si říkáte zase, že jsem dlouho nenahrával, opět je to tady, opět se vám musím omlouvat, ale teď to bylo fakt z důvodu, že jak jistě víte, začínají letní prázdniny a teď jsem se musel prostě učit a neměl jsem na lovko, na natáčení vůbec nic, vlastně čas. Takže to je z toho důvodu, ale to vás asi, jako úplně nezajímá, ale jen abyste věděli, proč jsem natáčel, jo? Není to výmluva, je to fakt pravda. Ale už jsem zase opět tady. Vovko jsem dlouho nehrál, ale věřím, že se do toho hnedkon dostanu. Za to jsem hrál na jednom nejmenovaném serveru. A pokud se všechno podaří tak, jak má, tak z toho nejmenovaného serveru uvidíte nějaké pořádné videjko, ale... Ale o tom si povíme, až to bude, jestli to vůbec bude, takže já vám nemůžu nic slibovat. Zatím jsme teda tady a expíme si hezky. A jak koukám na mapce, tak máme splněno. Takže asi povalím směrem semkon. Čekej, počkej, počkej, no dobré. Povalím směrem sem. A nebo sem... Tady to je blížší, tak se kouknu tam, já se zase bojím, co tam bude, jestli to nebude nějaký trapný tam. Ale jak vidíte, stopl jsem si stopky, to už jsem možná říkal, já na ně nevím. A... Vlastně... Už máme... Počkej, to jsem nechtěl říct. Jo, už máme půlku levelu, takže bychom dneska mohli teoreticky udělat 35. Fakt nevím, fakt teďko nevím, budu se snažit. Nevím, jak to dneska bude, dlouhý videjko, já... Uvidíme. Zas vás nechci obírat o váš drahocený čas. Ale o to přece vůbec teď nejde, nebo jestli říkat, kdy video bude končit, když právě začalo. Že ano, jinak samozřejmě lognu si Battleground, protože chci, aby taky trošku ty videa, jenom ne, abych ty videa jenom taky neexpil, jo. Abych taky občas zašel něco. Ale ty dungeony, na to by se fakt čekalo dlouho, takže to zatím nebudu provozovat na vyšších levelech. Klidně, ale tady ještě nevím. Uvidíme, jak vás to bude bavit. Takže já se tady splním si ten jeden quest za 400 expu a vezmu si tři další. A jak vidím, tady je to nějaká výzka. A dokonce je tu i mailbox, což se bude hodit. Jo, mailbox. A je tu aj další questgiver, tady. Questy, tak navále jsem a vidíte, to hned můžeme splnit. Tak, breakout, tak pojď. Tady si nesnáším nabírat ty questy. Je, ale aspoň jich bude hodně, já myslím, že tady tím v pohodě uděláme level 35. Teď levely tady fakt rychle, stačí zabít pár příšel, ještě se opravíme. Stačí zabít pár příšel a je to příšer a je to hned. Tak nic prodávat nebudeme. A ještě si tady vezmu další questíky. Tak. Jejda. Tak, kam se vydáme? Asi sem. Ono je to v celku jedno. Prostě jdeme směrem vzhůru a ještě výš. Se budu... Tak, tyhle zabíjet nemáme, ale tyhle ne, gazely taky ne, ale máme tu sbírat nějaký aloe. Tak vezmeme aloe vera. Tak, pak tady máme sbírat, co to je, kruci? Ježíš, prosím tě, ty. Ježíš, já zapomněl, že mám ty makra, že jo? K čemu je tohle, já to chci. Fertile Mount, to chci. Svině. No tak nic, tak to být nebudu, jo. Takže, co tady mám dělat? Zabíjet. Super, díky. It's just another way to lie. Tak. Jo, tohle nepotřebuji, takže tady ty blbečky velký zabíjet taky nemám, tak koho mám kurně podle vás zabíjet? Tak si tady půjdu odevzdat ten quest. A mezi tím něco najdu třeba po cestě. Ale jak tak koukám, tak asi očividně ne. Asi se najdu.
Asi to musím obejít. Hele, tady je další vesnička, další questy, no tak paráda, tak nabereme všechno, co tu uvidíme. Jejda, jejda. Jejda, obejdi to. Počkat, sakra, kudy se to obchází? Neříkejte, že... Jo, tady. No, tady asi to nebude úplně ta... jsem smutný. Ježíš, prosím tě, ty troubo nějaký. Prosím tě, to nepotřebuju, já potřebuju... To tak jsem blbej. Asi jakože to vypadá, že jo. Ale no tak... Tak kudy sakra, tudy, ježíš, já jsem to fakt celý zbytečně obcházel. Oh my god. Oh my god. Tak. Další, ježíš, já nechci tady celý video nabírat jenom questíky. Tak další questík nabereme. Další questík nabereme. Další questík nabereme. Další už ne? Nechci questík. Je mi questík. Questík. Já se ještě kouknu tamhle, se tam něco nebude, abych zbytečně tady nelítal furt sem a tam jak nějaký idiot. Jo, dobrý, něco tady máme, tak si ještě zpomeneme to. A už nic. Leatherworking. Ne, profky nemáme, protože by nás akorát zdržovali. Už tak. Jsme v dost velkém skluzu. Že ano. A zase to BGčko se půjde, až já budu odcházet. Kdybych fakt začal natáčet nějaký lepší hodiny, protože tohle fakt je hrůza. To moc lidí nehraje. Takže, Kodohorn. No tak jdem na Koda, když potřebujeme Kodohorn. Tak. Kodohorn. To předpokládám, že bude padat z těhle, ale ono to tak moc nevypadá. Tak nemám tady ty ještě zabíjet. Tak, ne. No tak krucinál, teda sakra už. Vy jste mi řekli, co mám, no já bych si to mohl taky přečíst ty questy, že? No to je jedno, zabiju každého Koda. Ty vzal mis? Ty vzal mis? Já jsem mě zranu. Jak jsi mohl dát mis? Jak jsi mohl dát? Heavy Kodomí, to taky nepotřebuju, do prčic teda. Já potřebuju... No dobrý, zab ho. Já potřebuju Kodohorn, tak to tady asi najdu, to se asi nedočkám, že? Ježišmarja. Ježiš, zab ho. Tak. Takže, vezmu si další aloe vera. Ale nechce mi padat Kodohorn, tak on asi nemá padat z těho, to tak vidím. Nebo jo? To ne, hele, ale jo? Kodohorn, z koho jiného by sakra pral Kodohorn? To mi vysvětlete, prosím vás, někdo. Hele, ale no tak jako tohle už fakt jako není vtipný, jako já vím, že se asi bavíš. Ach jo. Já prostě to budu dělat, dokud mě nepadne Kodohorn, abych mohl říct, jo, padl mě Kodohorn. Ježíš, tak ještě dáme tady aged Kodo. A pojď. Krása, krása, nesmírná. Dáme si rychlost, speedy. Hele, ale už mě fakt neštvíte. Protože já ještě jsem nevzal nic na quest, kromě toho debilního aloe. Tak pojď, aloe. Tak. Že tohle blbou nazabijeme. Tak. Ještě zkusíme tak dva kodo a pak se na to vykašlem, no. Mám pěkně trapný luk, co? No ano. Nějakej, ale tak není až tak trapný.
Takže ještě tady kodo, hele, tady je kodo. Ancient kodo. Čím je to F1? Paráda. Dobře, já vím, nepoužívám ty makra, ale... To mě je jedno, hele, nemám zabíjet tyhle borce. Ani tyhle. A ty teď mě bolí úplně ruka. No, tak to je v prdeli. A pardon, omlouvám se, ale... Au, to fakt bolí jak... Čert. No nic. Ještě tři aloe, ale na to se už vykašlem, protože nás jako fakt tady štvou. Pitomci, pitomí. Tak. Mizíme odsaď. Hele, fakt, že tady mám něco zabíjet. Tak jdu tam. Toto je questu. Už natáčím skoro 11 minut, no asi 11, protože jsem zapomněl stopky až později. A nic zase opět jsem neudělal, jak je mě zvykem. No jo, vlastně já tam úplně super nabindovaný, já jsem debil. Jo, to je ono, to je ono. Jsem to zapomněl. Elemental Air, tak to beru. Beru, to se mě hodí, díky. Tak, teď to půjde rychle, protože jsem si vzpomněl, že tady mám makro. Takže to bude fakt rychlé. A jinak... určitě čekejte nějaký oživení kanálu. Asi po těch 100 odběratech, nebo teď ještě nevím jak. Že jsme se domlouval vlastně... Já nevím, jestli to můžu prozradit, ale možná jo, protože ještě... Nevím, jestli je to 100%, ale možná... Budu natáčet ještě s někým. Vy jste vlastně už viděli, pokud jste teda viděli nějaký to CODčko, a to fakt jako jste nemohli brát vážně. Že jako budu natáčet vlastně, protože jako budu natáčet určitě i sám, ale pro oživení kanálu bych mohl natáčet i s někým, už jsem se jako domlouval s kamarádem a on říkal, že jakože bychom mohli, takže uvidíme. Ale já myslím, že by to mohlo projít, abyste se mohli dočkat trošku oživení kanálu. Uvidíme, protože teď o prázdninách vlastně bude čas, že jo, taky jako samozřejmě po mně nemůžete chtít, abych celý prázdnin natáčel, protože si jenom nebudu sedět celý prázdnin u počítače, že jo. Já si z vás dělám jenom srandu. Takže prostě uvidíte, nebo neuvidíte. Takže tak, no, prostě... Já ještě nevím, jak to přesně bude, jestli teda... Prostě se nechte překvapit, no, asi tak to řeknu, no. No, a je to, no. A je to. Jak to je rychlý? 3,60? Tak to je hodně pomalý. To je hodně pomalý. Tak, pojď ty. Tak tady to je nějaký zabugovaný, protože to předtím nefungovalo, tak se zkusím teď. Aha. Taky dobrý quest. Aha. No tak nic, tak já si tady také odklikám ten questík. A dobrý tři. Jejda, čtyři. Tak, aspoň budu mít hotový nějaký ty XPčka, pět, paráda. Tady ještě mám další aloe. Tak. Tak, tak, tak. Kouknu se, jestli není nahoře něco zajímavého. Zabiju tohohle borca. Fajne. Hej, jo, dobrý, z těch mám mít jenom slain, tak to je pohoda. Aha, další quest itemy, no super. Jsem úplně nadšenej. Tak, dalšího borca. Hele, Bagl, 6-slotový. Hm. A
dalšího borca. Klidně. Hej, tak paráda. Už by se mohlo něco stát, třeba Battleground, nebo něco jako... Něco lepšího, ale... Ale tak dobře, když ne, tak ne, tak ne, tak ne, tak ne. A pardon, už mě fakt hrabe. Wow. Fuck. Ještě pět, teda teď až pět. Teď ještě pět. Lizard Bolt, no tak Lizard Bolt, mě to jedno, jestli co chceš. A z nich padají nějak ty bugly, jo. Ne, já jsem to nechtěl vzít, oh my god, my fucking god. Nechtěl vzít, no. Zpátky to bere, to nechci, taková blbost, co bych s tím asi... Oh, teďka jsem se levelu 34. Tak vidíte, že přece jenom dneska něco zmáknem. Když toho asi nebude úplně mnoho. Ale je to takový složitý, no, protože já jsem tady ještě navíc ještě k tomu nikdy neexpil. To je moje premiéra. Poslal jsem to vlastně na doporučení od vás, ať sem valím expit. Takže já to tady jakože neznám ty questy, já třeba v Southern nebo Northern Barents, teď nevím jaký z nich, znám vlastně celou tu questovou linii. A tam se to všechno pamatuju, co to je za questy, jak se to dělá a vím, jak to jde po sobě, prostě takže tam to jde fakt rychle, co a tady nevím, co prostě čekat, že jo. Ať byste si jistě teď všimli, teď tu mám nabraných strašných questů, ale... Všechno jednou poprvé. Hele, nemám tady jaký něco z nich, počkej, prosím tě. Nemám z nich taky něco brát. Kurňa. Ne, z nich asi nemám nic brát, co? Pojď sem. Ne, nemám. No, tak nic. Tak já povalím. Tady dodělat tuhle blbost. Ještě to, že na to nějaký aloe bych mohl zebrat. Tady půjdu zebrat aloe, tady dodělám... to spolu nesouvisí. Prvně dodělám tu blbost. Pak půjdu na aloe, počkej, tudy jsem šel, tak já půjdu jinudy trošku. Ne, tady je ta vesnice, omg, to ne. No tak nic, tak já odevzdám ty questy, když už jsem tady, že jo? Já jsem se to zblbil, já jsem to pomotal. To nevadí. Odevzdám questíky. Ježíš Maria. Takže super, jenom jeden, jo. Tak to je špatné. Ne, tak já jsem z 10 jsem vlastně splnil zatím jenom dva, že jo, takže. A dobrý, tady další bude. Hele, a tady dokonce věcičky, které mi vůbec nepotřebujeme, takže. Je to úplně jedno. A hned to tady borcovi prodám. Já se zbavím nějakých blbostí, co já absolutně nepotřebuju a nechci. Možná bych se měl zbavit i luku pro 18. Pardon, teď musím zakašlat. Pardon, jsem zpět. Vy jste to asi slyšeli, já jsem nevypínal mikrák, protože já se bojím, že kdybych ho vypnul, že by se to pak nějak nahrávání posralo. No asi ne, ale to je jedno. Prostě jistota, jistota! Tak koukám 19 minut, to je úplně neuvěřitelný, jak ten čas letí, my jsme to udělali úplný hovno. Ale já povalím samozřejmě ještě dál, protože jsem dlouho nenatáčel, tak jako přece vás také nebudu šidit. Jinak samozřejmě, co se týče odběratelů, tak neskutečně rychle se blížím ke stovce. To bylo myšleno napůl ironicky. To vám asi jasné. A už zbývá jenom 6 odběratelů do stovky, takže samozřejmě moc díky za odběry. Až bude stovka, tak se určitě těšte.
protože mám pro vás připravené něco speciálního, nového a úplně supervého, epického, nepředvídatelného a tak dále a tak dále a tak dále. No, přesně tak. Ale to všechno se stane, pokud to sáhnu 100 odběratelů a pokud se na to všechno nevykašle, si řeknu, že to nebaví. Což samozřejmě doufám, že se nestane, protože jako mě to natáčení zatím jako docela baví, ale jak říkám, chtěl by to prostě oživit, protože tohle je hodně specifický, no a v těch PGčkách hrozně jenom je větší sranda, v dungeonech taky vlastně, jo. Tam furt se něco děje a já přemýšlím, že bych normálně fakt jako třeba šel nahrávat. Jako dobou, jo. Já přemýšlím, že bych fakt šel jako nahrávat. A nezačal nahrávat ty doby, dokud by se třeba to BGčko nelognulo, jo. A já si myslím hned, že by to bylo zajímavější. Protože pak byste vlastně věděli to BGčko a já to určitě tak někdy udělám, až budu mít fakt jako dost času, že teďka fakt jdu nahrávat, že zrovna si říkám, zrovna mám čas, tak zrovna půjdu nahrávat. A nemám až na to vlastně miliardy, triliardy hodin. No, přesně tak. Tak a teď jak jste si všimli, mě padlo Kodohorn, jo. Předtím tady jak debil pro něj lítám a teď mě až padne, takže taky jako fakt super. Musím zabít tohohle borca. Že by mě jinak sral. Tak a už máme i ty aloe hotový. Takže už jenom zabijeme koda. Vezmeme si tady ty jejich kosti. A budeme mít splněny questy, ale určitě tady ještě pokračovat budu, protože mi to zatím vyhovuje. A teďka nevím, jestli mě zase chcete napsat dokumentů. Jako, můžete mi klidně napsat, já se ještě rozhodnu, no. Jako je to čistě jenom na vás, jestli jako... protože já tady asi ještě chvilku zůstanu, protože... No je to jedno, jestli za to dostám tamhle 2700 expo nebo 3500, no jedno to není, ale... Než bych někam zase došel, by to bylo zase akorát na 10-15 dnů, že jo. Ne, vy víte samozřejmě, jak to myslím, vy nejste hloupí. Ale prostě uvidíme. Můžete mi klidně napsat, jestli chcete, aby třeba, když třeba napíšete, že padně z Dizola, jestli bych expí někam jinam, tak já řeknu OK, já půjdu jinam, že jo. Ale pokud jako vám napíšete, nebo to, vám to bude jedno, tak já tady zůstanu. Takže tak, buď nic, to znamená zůstat, něco na... Až jdu tam, kam mě napíšete, že jo. No, to je docela logický, že jo. No. Určitě to bude sranda, jestli někde do expím do 85. To bude hodně velká sranda. Takže fakt, že jo. Omlouvám se, že jsem musel takhle odejít, ale bylo to z technických důvodů, něco se mi tady posralo a jak vidíte tady vlastně aj dole na stopkách, že jsem tady dlouho nebyl, podle času to zjistíte. A se vlastně nevím, jestli už se to bylo správně, že by to mělo být OK. A taky budu muset už jít z technických, no z technických ani až tak ne, prostě budu muset jít z určitých důvodů. Ale ještě si tady musím udělat ty lepky. Aspoň ještě dvě vezmu, vlezu do té vesnice. A pak budu muset zase zdrhat. Už video vlastně mělo teď nějakých 23 minut, myslím. A to už jakože bych řekl, že akorát vlastně na video. Já teď se snažím najít ty lepky, jak si jo, tady ještě jedna. Až jednu najdu. A pak určitě se uvidíme určitě i u dalších videí. Protože vlastně určitě teď budu zase, jak jsou ty prásky, natáčet něco. Můžete se dočkat nějakých dalších videí. Vlastně, jak jsem vám to říkal, během toho videa vlastně, já jsem vám to všechno tak nějak zhrnul.
pokud jste se koukali ty video, tak jistě víte. A znáte to. A už jste to slyšeli. A v příštím díle si vlastně doděláme tady questík. A půjdeme zase expy dál. Jak jsem říkal, ty komenty mi můžete zkusit napsat či ne, podle toho, jak se vám chce. Nebo jaký máte na to názor. Jinak určitě cokoliv napište, co se vám na videích nelíbí. Líbí. Co bych měl zlepšit, zhoršit. Jako chápu třeba, že jak se to jenom zabíjí příšery, že to není asi nic moc. Já to chápu, já se budu snažit to oživit a budu to udělat, jak jsem říkal, ale prostě uvidíme a nějak se s tím pokusím něco udělat, abyste mi fanoušci z toho měli lepší zážitek, takže tohle vlastně bude úplně náš finálový quest. Jak vidíte, udělali jsme přesně level, jakože půlku a půlku, takže level jsme hromady. A já vám děkuju moc, že jste zhlédli vlastně videjko až sem. A určitě nezapomeňte, pokud se vám líbilo, tak určitě nezapomeňte na nějaký like, odběr, komentář, budu za to hrozně rád. A uvidíme se u dalších videí opět, možná u Huntera, možná u Tanka a možná o úplně jiných videí, takže čau čau, mějte se a užijte si hlavně prásky, který právě možná začínají, no spíš začnou až za chvilku, protože prostě proto. Takže čau čau.